Ahoj národe, minule jsme byli ve Schonu do velkoměsta a dnes se vydáme do Krkonoš najít další respondenty. Tak jsme dorazili do Špindlu a jdeme se tady porozhlédnout. Dobrý den, co nám můžete říct o místních lidech a přírodě? Buďte opatrní, posledně dobou tu pobíhají podivná zvířata. Jaký telefon mají bobři nejraději? Kámo, jedině bobrofon s ochranou od kryťáka. Nečekal bych, že v Krkonoších potkám šimpanze, řekněte nám prosím něco. Řekni mi ještě jednou šimpanz a místo pouzdra na telefon si udělej brnění. Jelene, kde máš partnerku? Co já vím, asi zase nakupuje v Krytolandu. Pauza na jedno vychlazené je nutností. Jaká je nejlepší ochrana proti slunci, babičko? No na hlavu je nejlepší nějaká pokrývka, ale na telefon jedině pouzdro z Krytolandu. Jsme na vrcholu národa a můj telefon to zvládl bez škrábance díky Krytolandu.